Dobrý večer, pánové. Nejprve poprosím o hodnocení dnešního zápasu trenéra hostů. Tak pre nás je to samozrejme ťažká prehra. Chceli sme sa pozrieť do tej baráže. Ten zápas sme nezvládli. Myslím, že prvá tretina bola taká hore-dolu, že bolo to vyrovnané. Druhú tretinu sme boli pod enormným tlakom, hlavne teda druhú polovicu tej tretiny aj vďaka tým nejakým vylúčeniam, ale prehrávali sme buly, dostávali sme sa naozaj pod tlak, nedokázali sme reagovať na druhej strane, ale paradoxne boli sme vo vedení 1-0. Do tretej tretiny ja som pevne veril, že tento zápas zvládneme, že si to skúsenostiami proste uhráme, že počkáme na nejaký druhý gól. Bohužiaľ stal sa opak, jedno striedanie zle, druhé striedanie zle, 2 góly a potom samozrejme zostávalo veľa času, alebo dostatok času, ale už potom v powerplay sme proste nezohrali nič. Celá séria proste Jihlavus dobila tá obetavosť, blokovanie striel a my sme mali s týmto problém dostávať tie puky na bránu a možno aj to športové šťastie sa trošku odvrátilo od nás, že sa tie puky neodrážali k nám, ale niekam do priestoru, kde sme na to nemali dosah a myslím si, že neprehrali sme sériu v dnešnom zápase, ale skôr. Děkuji. Jak by zhodnotil domácí trenér Nekosil? Já si myslím, že ta první třetina byla dneska vyrovnaná z obou stran, zase spousta soubojů, hodně se hrálo u mantinelů. Myslím si, že ta třetina se na každé straně tak nějak odehrála jednou šancí. Zlín měl samostatný únik, my jsme tam ke konci měli dobrou šanci, který jsme mohli skórovat. Druhá třetina, tam první půlka za Zlínem jde, ale myslím si, že potom od toho obdrženého gólu, který jsme nám dostali, tak jsme si za tím gólem vyrovnávacím šli a ve třetí třetině se to tak nějak potvrdilo. Samozřejmě nabádali jsme kluky a prostě tomu věří, že Zlín nám taky otočil zápasu, že to dokážeme dneska my a to se potvrdilo. Samozřejmě 4 góly, krásná třetina, kluci se jich užívají, mě taky a jsme spokojení. Děkuji. Ještě, jestli bych mohl poprosit oba dva trenéry, kdybyste mohli vybrat třeba jeden aspekt, který byl rozhodující v této sérii, který by to byl? Možno presilové hry z obidvoch strán boli nepremieňané. To bol, my sme si, takisto Jihlava si nepomohla tými presilovkami, čiže to bola jedna vec a my sme hľadali proste cestu, ako sa dostávať cez tú osobnú obranu. Boli sme veľakrát, alebo veľa času sme trávili v útočnom pásme, bolo to ťažké pre hráčov presadzovať sa proti tej osobnej obrane a dostávať tie puky cez veľmi dobre blokujúcich obetavých hráčov. Čiže to bol náš asi najväčší problém, že stalo nás to veľa síl. A v tomto boli jihlavskí hráči veľmi efektívni. Ale myslím si, že celú tú sériu rozhodol už prvý zápas, kde sme jednoducho na začiatku zápasu neboli pripravení. Po tom postupe do finále sme prvú tretinu neže odflakli, ale tá nejak ukázala ten smer. A myslím si, že pokiaľ by nebolo možno tej prvej tretiny, že keby sme ten zápas zvládli, tak možno by to bolo iné, ale to už len špekulujem. Ja si myslím, že mali sme úseky v celej sezóne, že sme dokázali takto nejak podceniť jednu tretinu, nejaký zápas a to sa stalo, myslím, že aj v tomto finále. Díky, co si myslí trenér Nekosil? Tak přesilovkama to si nepomohl ani jeden tým, my jsme dokázali tady dát ten gól v oslabení, který vlastně ten zápas nějak nasměroval. Ale ona ta obrana obou týmů v tom oslabení se hrozně špatně přehrávala, oba dva hráli aktivní styl a golmani hlavně drželi na obou stranách a je to pak těžký. Samozřejmě my se s těma přesilovkama trápili celou sezónu, ale jako, že bych měl najít jeden aspekt, který rozhodl sérii, tak ten asi nemám. Samozřejmě náš první zápas ve Zlíně parádní, druhý prodloužení jsme prohráli, třetí jsme tady hráli v prodloužení. Jo, teď už je taky pomotaný, ale prostě všechny ty zápasy byly hodně podobný, rozhodovali až na dnešek teda 1-2 góly, když dneska to taky až se zlomilo ke konci, ale jinak ta série byla vyrovnaná. Samozřejmě Zlín má obrovsky zkušený mužstvo, ty zkušenosti tam určitě byly na jejich straně, my jsme to zase nějakou tou bojovností a tou obětavostí dokázali srovnat a prostě jsme to zvládli. No. Díky.